Dobrý den, tak vás přátelé zase vítám na pivě. Dneska to bude malinko širší společnost, ale téma jsou hokejoví piráti. Společně se mnou jsou dnes na pivíčku Milan Soukup, člověk, který byl minulý rok měsíc, možná měsíc a půl majitel, nebo pouze prezentovaný majitel Pirátů, a zástupce současných majitelů, to je Adam Cvetler. Já tam neskočím majitelů, ne, ale skupiny, co jsme se zavázali podporovat. Jasně, okay. Jasně. Takže to jsou dva naši dnešní hosté. Já začnu, Milane, u tebe. Mě zajímá, jestli jsi opravdu byl majitel Pirátů, anebo to jenom k tomu směřovalo a ve finále jste se nedohodli. Jak to tedy vlastně bylo? Byl jsem, nebo směřovalo to k tomu. Směřovalo to vlastně ke koupi akcií, ale tím, že jsem si udělal vlastně ten ekonomický audit u Pirátů, tak jsem ty akcie odmítl s díky, protože ten dluh, který byl na začátku řečený, byl daleko vyšší a prostě jsem do toho nechtěl jít. Nechtěl jít, tudíž jsem tu práci, ten měsíc a půl, jak ty říkáš, vykonával na nějakou generální plnomoc. Jasný. Pak jste se dali dohromady vy s dalšími 6 subjekty. Začalo se vám říkat 7 statečných. Kdy jste se dali dohromady? Bylo to v okamžiku, až došlo k nedohodě mezi Milanem a bývalým majitelem, vlastně panem Weberkou? Tak co, nějaký kontakty už probíhaly předtím? Jasně, ta skupina už byla daná předtím. My jsme se měli dohodnout vlastně společně. Jako ty jsi vlastně měl být součástí té skupiny. Tak. A já osobně, u nás tam jedná táta, a já osobně jsem tam vlastně přišel na první jednání až někdy na přelomu června července. Cítíš, Milane, trošičku teďko s odstupem roku nějakou zášť nebo lehkou pachuť, že jsi vlastně byl lákán na něco, co bylo v reálu něco úplně jiného? Tak to víš, že mě to za začátku štvalo, jako protože když mi Mikšák tehdy řekl, že tam je dluh 10 až 15 milionů, a to říkali mladý Weberka, pak zjistí, že je tam 115 milionů, tak je to úplně rozdíl. Jako jo. Takže jsem měl jakoby zášť, měl jsem nějakou pachuť, ale postupem času to vyprchalo a dneska jako mě akorát hrozně vadí, že se to neudělalo tehdy, že ten řez se neudělal tvrdý, že se ta akciovka neposlala do kopru už tehdy jakoby, a mohlo to být všechno teďka úplně jinak. No. Ale Adam věděl ty čísla, nebo vy jste věděli ty reální čísla? My jsme věděli v trochu už jiných číslech, protože když my jsme tam nějakým způsobem vlastně uzavírali to memorandum o ty aktivní podpoře, tak už tu chvíli byly vyčištěny pryč pohledávky Weberku a pohledávky Noenu. Takže ty už tam v tu chvíli nefigurovaly, takže my jsme to číslo měli na úrovni nějakých 35, 36 přímo plus 10 ještě. Počkej, to znamená ale, že pan Weberka, potažmo firma Noen, se těch peněz vzdali? V podstatě jo, tam došlo k nějakým účetním transakcím, který kapitálový příspěvky a podobně. Takže se samozřejmě udělalo to a to rovnou bylo deklarovaný, protože tam taky nikdo neměl vůbec zájem platit něco panu Weberkovi. To už byla dohoda mezi náma i tehdy, že starý Weberka doopravdy ten dluh umaže. Jo, nějakým způsobem. Pozor, my se bavíme o číslech a my si ta čísla teď tady můžeme ukázat. To je situace v roce 2019. Mzdy 23 milionů, městu 10 milionů. K městu se dostaneme. Pak právě Jaroslav Weberka, firma Noen a další dodavatele. Weberka a Noen, to je celkem 54 milionů. Což, když to budeme brát, aby se to lépe počítalo, tak to je polovina dluhu. Takže nějakými transakcemi jste se dostali na polovinu dluhu. Bylo vlastně domluveno, že se to vyřeší, že on nějakým způsobem to bude kapitalizovat a že se to vyřeší ten dluh. Jenže k tomu nedošlo a to byl i ten můj důvod, proč jsem řekl, že ty akcie nevezmu, že to je nekoupím. Adame, vy jste samozřejmě vzali klub v té situaci, v jaké byl. Absolvovali jste sezónu, myslím si, že výsledkově povedenou, byť se jako nedokázala dohrát. A za to samozřejmě nemůžete. Ale mě zajímá, jak jste pohli s těma financema. Když si to tak jako sečtu, tak vy jste vstupovali, dejme tomu, že bylo minus 50. Jak jste na tom teď? Kolik jste tedy splatili? Kolik jste umořili těch dluhů? Tak teď je to ve výsledku cirka na polovině. Tam je to samozřejmě ještě otázka, teď, když se budou přihlašovat různý subjekty, tak oni se to zase navýší pro změnu nějaký penále a podobně, jasně, pro ten insolvenční řízení. Nicméně, co se týká toho nominálu, tak se to snížilo na úroveň, a to přesný číslo teď úplně je někde mezi 25 a 30,
Tam se přiznám, že přesně to úplně ten jeden z důvodů, že my už u té akciovky jsme to poslední. U té akciovky jsme to poslední měsíce nesledovali, jo, detailně, protože teď by se. Takže vy jste kamarádi. My jsme se poznali nedávno, my jsme se sešli nedávno, popovídali jsme si. Takže mezi vámi žádná zášť není. Je nějaká zášť? Teď ještě tedy, Milane, ty směrem k Pirátům? Ne, obecně, pro mě ne. Je to úplně vyřešená záležitost a bavili jsme se i s Adamem, že pokud bude nějaký zájem, tak jako nějakým způsobem, nějakou radou nebo něčím, nějakou takže pomocí neuzavíráš se. S partnerama, tak můžeme pomoct. Adame, vy jste si prošel vztah s Piráty vlastně úplně od toho malinkýho malinkata. Byl jste v kotli, že jo, aktivní kotelník. A teď jste vlastně člověk, který, ať se vám to líbí nebo ne, tak jste navenek tváří Pirátů Chomutov. V čem vám bylo líp? V čem jste se cítil příjemněji? No, to v kotli, tam je to takový odpočinkový, tam je to příjemný. Tam se může mluvit prostě, že jo? No, to jsem taky mluvil prostě v kotli. A je to tam takový, jako samozřejmě, tak tam je čistá zábava, že jo? Mm. Je to právě ten relax, uvolnění, takže tam je to příjemný v tomhle, v tom, že vlastně to sledování na fanouškovství, to někdy je to řehole samozřejmě, když obzvlášť třeba, když přijdou ty sezóny, co byla ta jedna extraligová s tím antirekordem. A zase většinou to fanouškovství je taková radost a člověk si tam jako odpočine. Milane, ty jsi chtěl fanouškům trošku malinko zasadit tu ránu do vazu, že vlastně tím, že by zanikla akciovka, takže by vlastně dospělý hokej začal hrát od krajského přeboru. Tam bylo domluveno, že s velkou pravděpodobností by se první ročník vyhrál, to znamená postup nahoru, domluva s Kadaní, i když domluva s Kadaní je vždycky vachrlatá na delší dobu. Ale neměl jsi strach z toho, jak by třeba tohleto přijali ti fanoušci? Ne, vůbec. Ne. Vůbec. Jako pro mě byla priorita ta ekonomická stránka klubu, protože bez těch peněz se to hrát nedá vůbec. Jasně. A vyřešit, krizově to vyřešit, jako to bylo pro mě prioritní. Věděl jsem, že jako i fanouškové nás nenechají ve štychu, že by nás podpořili. Podpořili by fanoušci klub v krajském přeboru? A tak já myslím, že asi ten počet by se snížil. Jasně, ale takový to jádro těch fanoušků by nějakým způsobem zůstalo a nezanevřelo, tak nezanevřelo i v jiných klubech. A já si jsem jistý, že bychom vyhráli jako ten kraj a s Kadaní to bylo domluvené, že vyměníme a během roku bychom byli zase v první lize. My jsme se jinak o tomhle bavili, teď právě jsme se odkali s Milanem, tam je právě škoda to, že třeba neměl tu informaci, co my jsme získali postupně o té možnosti zůstat v první lize, ale na zapsaném spolku s tím, že je tam nutnost vypořádat závazky vůči hokejovým subjektům, což je samozřejmě číslo už výrazně nižší než ten celkový dluh. To kdyby mi tehdy Mikšák řekl, jako, protože my jsme si to rozdělili, já měl potom tu ekonomickou stránku, tu sportovní, a kdyby řekl, hele, jde to takhle tady tím způsobem, tak bylo vyřešeno. Jo, mohla se dát, že ho přihláška tenkrát už tak, jak je podaná teď na zapsaný spolek. Ale to jsou věci, kterými jsme taky spoustu věcí nevěděli, když jsme přišli, takže to je. Tak to je spíš otázka pro legislativce a zkušený lidi z hokejového hnutí, z hokejového prostředí. Tam je dost možná škoda té dezinformace, protože mohli jste mít vlastně rok náskok, že jo? No, tak my teď tu první ligu pořád se snažíme, aby jsme neodpadli z té první ligy, pořád tu přihlášku tam máme. Je tam ten motiv i toho, že nestrácíme finanční hodnotu práv na hráče. Dneska vlastně, když ten klub má první ligu a ten klub jde z juniorky do Ačka, tak má jako hodnotu kolem 500 000. Ty práva samozřejmě není to fotbal, nikdo vám jaké rovnou nedá, ale pořád tam jsou prostě nějaké tabulky na hostování a podobně. Když ten tým vlastně nemá dospělý hokej nebo je dospělý hokej v kraji, tak ta hodnota padá někam 20%. Takže tam samozřejmě to je jeden z těch motivů, proč pořád jako tu cestu na to, aby jsme nechali tu první ligu, máme. Hledáme nejen ta stránka samozřejmě toho, že je to zajímavější pro partnery, pro diváky ta první liga, ale i z tohohle důvodu. Z těch 7 statečních už někteří odpadli. Proč? Je to proto, Adame, že se trošku zalekli a nebo přestalo je to bavit? Ono tak jako odpadli částečně. Jo. Vlastně z té 7 nikdo vyloženě neřekl, že nedá podporu dál. Konkrétní čísla tak si tak nějak hladíme mezi sebou,
ale spíš je to o tom, když tak nějak jsme poznali to hokejové prostředí a ty specifika toho řízení hokejového klubu, tak ten biznis je prostě úplně o něčem jiným. A ona většina už na začátku deklarovala, že nechce být aktivně jako v řízení klubu. No jo, takže ale... ona to dospělo k tomu, že nechtějí být dál v tom řízení klubu, jenom ho podporovat, ale čekalo se, že ho řídit budem a tam se já to celý jsem, já jsem, Adame, někde četl, a teď nevím, jestli je to pravda, jo, že každý z těch sedmi ze své firmy uvolnil 10 milionů. Sedmkrát. Ne, ne, ne. Opravdu jste každý dal desítku? Ne, to kdyby se dal každý desítku, tak to asi no právě. Je, ale tam je to trochu jiná. Mě by hlavně zajímalo, jak jste si to obhájili před svými zaměstnanci, teda, že jste vzali desítku. Ne, ne, ne. Je to tak, že v sumě momentálně za minulý rok se dohromady dalo 17. Počítali jsme s tím, že dáme každý jedna. Ano. A tu desítku jsme dali vlastně v sumě dohromady navíc. Ano, ne každý, ano, ale ano, dohromady. Ano. Jo. No, samozřejmě, kdyby se sešlo 7x 10 milionů, tak se ty dluhy umořují samozřejmě no, malinko rychleji. No. To by to hezký, kdyby někdo takhle, ale to právě, že to není reálný. Myslím, my nikdo zase ty firmy nejsou až tak, že nemáme miliardový zisky, takže ono to zase nejde tak úplně samozřejmě. On je na začátku, začátku ten rozpočet, který byl postavený mladým Veverkou, jako, tak byl nesmysl. Byl postavený na příjmech, který jako byly absolutně nereální. Jako nebyly zajištěny vůbec příjmy od těch sponzorů, od těch partnerů, jako prostě tam jsem říkal na začátku a to už jako bylo to, že říkám 70 milionů na sezónu v první lize se nedá sehnat. Možná polovička, jako 35. Aha. To jo, ale jako 70 absolutně ne. A tam byla potřeba jako ty peníze, protože byla potřeba 3 miliony na splácení dluhu měsíčně a 3 miliony na další provoz. Jako aby to vůbec fungovalo. Já bych úplně nerad, aby to tady sklouzlo, že všechno budeme házet jako špatně na stranu, která se tady nemůže bránit, protože jasný, tady s námi rozumím. Nestojí. Takže tohle to. Nicméně, mě nedá jedna věc, jako, že vznikne díra v rozpočtu, dejme tomu za sezónu 10, 15, 20 milionů, ano. Se mi chápe složitě, ale dokážu si představit, že někde jsou nějaký nepředvídatelný výdaje, vypadne nějaký silný partner a rázem to prostě naskáče. Ale dostat se do minus 110. To už chce jako fištrona, ne? A to už je zase spíš otázka na toho, kdo tu není. Tak. Jo. To je pravda. Ne, ale prostě pro mě tohle je naprosto jako úplně šílená záležitost. Radku, tam to začalo v roce 2016-17 v sezóně, kdy doopravdy se mělo začít dělat ty úsporné opatření, které teďka Adam nastolil. A mělo se to osekávat 3 roky. Ale Milane, zkus si uvědomit, že v roce 2017 si hrál semifinále Extraligy. A tehdy si nikdo nebyl schopný uvědomit, že si žijou že si žije chomutovský hokej asi nad poměry, že jo. Ono je to ve všech sférách lidský činnosti. Když se ti daří, tak je strašně složitý jako počítat, že jo. Jo, chápu. A byl tam nějaký ředitel, který jako to řídí a ví nějaký rozpočet a ví, jak ho naplňuje nebo ho nenaplňuje. A mohl ty kroky udělat samozřejmě, jako. Nějaké věci, které i za ten měsícem pozná, že tam jsou naprosto zbytečné. Je to ukázka i v jiných klubech, jako co aspoň stává se to, stává se to, není to tak, že by se to stalo jenom tady. A že i ty další kluby jako jedou, hrajou dlouhodobě extraligu za podstatně menší peníze. Stejně tak provozují akademie za podstatně menší peníze. Jako, samozřejmě je to určitá, tady byl ten komfort vytvořený a ve chvíli už na něj nebylo, tak pokračoval dál. To samozřejmě je to, že nebyly ty úsporné opatření, ale jako to, že zase byl vytvořen ten komfort, to je zase to plus, co tady bylo. To jasný. Určitě, tam bylo odvedený neskutečný množství pozor, práce. Já jsem přesvědčený, že z toho, pokud je akademie funkční, dobře vedená, správně financovaná, udržovaná, takže chomutovský hokej z toho může mít obrovský profit. Do budoucna. To je v podstatě, jak jsem tam je zmínil předtím, ty hráče, že jo? Když ono pořád nám z té juniorky nějaký jdou, není to, jak jsem říkal, fotbal, aby to byly velký objemy, ale pořád zaprojí to jméno, zase když teď myslím v té juniorské úrovni, že prostě ty kluci odsaď chodí do extraligy, hodně jich hraje extraligu, první ligu. Za ty roky do jiných klubů, že jo? Byly tam nějaký úprky hráčů. Jo. Takže je o ně i zájem, že jo? Je a my jsme to i někdy v průběhu pro nějakou zprávu akademie počítali a vycházelo nám to přes 30 hráčů, který za poslední dobu byli v chomutovský mládeži a hrajou někde vlastně profi soutěž. Což se týká nejen teda první ligy, extraligy, ale samozřejmě i finále jsou hráči, že jo, zahraniční, který, takže
tenhle ten plus tady určitě je. Pivo s Adamem Svetlerem a Milanem Soukupem mě chutná. Já doufám, že chutná i vám a že chutná i mým hostům, protože mám těch otázek ještě docela dost. A tak víte co? Tak zase za týden.